X-Holakis pokračuje. A nejenom X-Holakis. Pojďme, pojďme se na to podívat. Takže první jsme ještě furt i u X-Holakis. Vyjádřila se k tomu nějak ta holka, známý, to bylo to desítky holek, a že nebyla jediná a tak dále. Jo, to myslím v předchozích videích proběhlo, že se jmenovala ta holka, která u toho byla a která taky byla obětí uh, Ivetka. 14-letá holka, kamarádka, do si pamatuju, jak mi říkala, co se stalo, od té doby toho typka nesnáším. Jo, to, to, nám tam ještě proběhlo. Uh, X Holakis sdílela profil té Ivetky. Má veřejný profil, takže celkem v pohodě. Můžeme se na to jít podívat, na její vyjádření. A tady je záběr z chatu. Když do toho taky já dostala za to totální hate, že si vymyslí, vymýšlím a chci jen pozornost a čísla od jeho fans a že chci Dana zničit. Jo, klasika. Mně už ty čičoviny taky přišly, že si vymýšlím a tak. Ale nenech se tím zničit. Já chtěla mlčet prvně, ale prostě tak jsem to viděla, jak u tebe, tak. Tak mi to nedalo být potichu. A já mám otevřený její profil. Její storíčka. Stála jsem při Danovi fakt, ať se dělo, co se dělo, neskutečně dlouhou dobu. Bránila jsem ho ve všech směrech, ve všem jsem ho omlouvala, tahla ho z problému a teda. Ale vybrala jsem si finally stát při slečnách. Já musela chodit mm, se vyprázdňovat do studené sprchy, abych byla schopná se vůbec vypráznit. Je, cože? A já jsem Počkej, počkej. A nebo když už jsme jeli po 15. a já jsem cysel ze zadu, jak jsem ležela na zemi. A já jsem fakt jako plakala, že ne, a ty, že... Šš, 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 šš. Tě, to je hodně drsný a hodně zlý obvinění a naštění ty jo. Oh, oh. Hm. A tak já ani nikdy nezapomenu na ten moment, jak jsem... Prožili jsme si s Danem fakt i strašně moc krásné momenty, kterých jsem se držela a tím ignorovala ty špatné věci, které se staly, nebylo to tak vždy. Nechci to dělat, že byl na mě permazlý. To chápu, jako jasně, no. uh, to, je, to je právě taková ta záležitost, že naprosto naprostá většina těch násilnických typků, co se učíš i třeba na střední škole základy psychologie, ti dávají pocit, že Jseš na jedné straně skvělý a na druhé straně tě sejmou úplně do nuly, úplně do mínusu. Ale dobrá poznámka tady, tady v chatu po 15. No. Ty jo, tak Novby má sloní hadici a opat jede nad lidský výkony. Jako, proč no? Ale jestli mohu pomoci těm slečnám, které třeba doteď skrz trpí, tak moc ráda. Miluji mě, plus, ale moc, jakože na nikoho jiného nebudeš myslet. Miluj mě, miluj mě, Pls. To je takový zvláštní, ty To je takový hrozně zvláštní. Ale v pohodě, no. Byla jsem fakt medley in love, nevnímala jsem to, jak skončilo mi říct, že mě miluje, a já byla jak čokl. A nikdy jsem nečekala, že budu stát proti němu. No, dobře, to tak bez zvuku. Otázkou je, proč to se to řeší až teď. To je věc, která by mě docela zajímala, ale slyšel jsem na to názor od několika lidí pod mými videí na YouTube, že v tu chvilku, kdy se ten člověk dostane tak víc jako do povědomí, víc do záře reflektorů, tak vlastně je tam mnohem větší šance, že mu to neprojde. Navíc ty holky si znovu prochází nějakým traumatem, protože ho zase vidějí, jak se vystavuje, jak je vidět prostě a tak nějak se jako nalepí do sebe. Nemluvím o tom, že tady to odstartoval Mike je pán docela extrémním způsobem. Já bych rád řekl, že si nedělám žádný názor, protože pořád tohle toto celé může být prostě nadaná nastrčený. Může. Sorry. Já vím, že je tady spousta verbálních, slovních a nahrávkových vyjádření, ale pořád, pořád to může být celý velký komplot, jo? Neříkám vůbec nic, jestli to taky je nebo není. Já, se, já bych se rád udržel nějaké nestranosti do té doby, dokud, e, řekněme, dokud e, nedá vyjádření soud. Já nechci být ten, kdo bude dávat soudy. Já nechci být ten, kdo toho kluka potopí, utopí a tak by to asi mělo být zva, ze všech stran, jo. Pochybuju o tom, že Dan říká pravdu, zároveň s tím pochybuju, že protistrana říká pravdu. Nikoho tady nechci soudit, nikoho tady nechci zhazovat, já nebudu ani říkat, že tyhle ty holky si vymýšlejí bez tak a tak dále. Jo, je to strašně, toto je strašný ostří nože, na kterým balancuješ a ať se stane cokoliv, pokaždý se tím může stát, že se přikloníš na špatnou stranu. Takže bych si fakt ty názory nechal až úplně nakonec, co řekne soudce. Jo? Soudce ho může zprostit obvinění, že chybí dostatek důkazů. Soudce ho stejně tak může potrestat, že těch důkazů je víc než dost. Jo? Já sám samozřejmě nemám v hlavě seno a když se dívám na to, co ty holky tady píšou, tak je mi jich jako líto. Je mi líto, že si vůbec někdo musí něčím takovým projít a že vůbec je potřeba uh, se bát, že se to nevyřeší a podobně. Jo? Jedna na to chtěla řešit už dávno. Byla to situace, u které jsem byla. Když se mě ptala, zda bych šla svědčit, tak jsem mi poslala někam, protože jsem byla still in love a nechtěla si nic připouštět. I když jsem doslova byla u toho, myslím si, že už jen to, jak já zareagovala, tak může dát slečně blok a zavře se do sebe. Policie tady řešení těchto věcí je na bodu mrazu, a proto si myslím, že to neřešili taky nějaké slečny. A prostě podle mě, díky tomu, jak vyšla na povrch ta jedna slečna, tak to dalo motivaci a sílu promluvit i těm ostatním. Ano, to si myslím, že je ten, ten hybný motor. Děkuji za ty zprávy. Moment, moment, moment. Děkuji za ty zprávy. Jsem fakt vděčná, že mi věříte. Já nebudu říkat, že ji nevěřím a zároveň nebudu s tím říkat, že lže. Chápeme se. Mně je v téhle situaci hrozně divně, protože a ještě navíc po tom videu, po té reakci na Opatovo studio, který já jsem natočil, já když bych tady cokoliv prohlásil ohledně Opata, tak se po mně zase sveze vlna jeho vymaštěných fanoušků, že jsem zaujatý, už i tak mě to tam napsal jeden borec pod video, že jsem zaujatý a bla, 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 bla. Samozřejmě plešatý dědek, jo, jako absolutně bez diskuze. Takže pro mě je to teďkom taková jako hodně dvojsečná zbraň. Ale jak tady někdo píše v chatu, takže takový Ferryho nástupce, no. U Ferryho to bylo doslova totéž. Jakmile se ozvala jedna, tak se ozvali ostatní. Jo, je to tak, no, je to pravda. Odstranili jsme váš příběh. Já říkej si svýmu ex, nejkamarádovi, jak si hodný přítel, že si mě nechal tu dojet pusou. Lidi hnusní, zlí. Mi Danford říkal, a nevěřím nikomu nikdy. Já ani mě, když mi to sám říká, on mi říká úplně všechno a na důkaz ti řeknu třeba tohle. To mi řekl v Praze na Oťáku. Ford říkal, že on je asi jediný v mém životě, kterému mám věřit. Že to s tebou dělal. 20krát a že tě bolela už, mhm. že tě bolel mindík, tak si musela pusou. A já bych si to nevymyslel a nemám důvod lhat. To je pravda, no. Tak jsem se mu tam potom skoro rozbrečil, jak to bolelo. A on furt chtěl a tlačil na mě. No, to je jako... Chtěl jsem končit v září po danovo zápase v klesi, ale nemůžu dělat jakoby nic. V první řadě musím říct, že neberu Majka nebo Holakis jako lidi, kterým bych extra věřil, mhm. ale dnešní story z Odyvetky jsou za mě všeříkající, protože to je určitě důvěryhodnější člověk. Ano, funguje presumpce neviny, nikoho neobvinuju, myslím si o tom svoje, ale hlavně nechci jako moderátor zastupovat něco, s čím sám nesouhlasím. Věřím, že to i Dan pochopí, že, to lepší, že je to lepší pro můj pokoj v duši. Díky za pochopení, mějte se krásně. No, jako doslova a dopismené v rámci toho logického vnímání těch, těch, argumentů a důkazů přibývá. Mód mu utíká, lidi jsou na ně očím čím dál tím víc naštvaní. Já mám takový blbej pocit, že, ať, e, že tady prostě se jako Dan nevyhne neskutečně brutálním a nepříjemným následkům. Jako, jo, je tady od Vaxe Moodyho na YouTube dobrý komentář, abych nevěřil žádnému YouTube stream, čím větší kanál, tím větší pozornost. Eee, jako, asi všichni máte pojem, jaká je ta nová minulost. No, ti, co ho aspoň trošku znáte. Já jsem, zaslechl jsem tam střípky a fakt musím říct, že absolutně nechápu, když mi opat boys a někteří další streameři říkali, že Danovi závidím, tak dotek nechápu, co bych mu měl závidět. Jo? Protože... jak to vezmu takovou blbostí, já jsem třeba nikdy netrpěl žádnýma psychickýma problémama, depresema a podobně, nikdy jsem neměl potřebu protahovat cokoliv nosem nebo žílama mimo alkoholu a sem tam jsme jako dali v levanduli, chápeš? Ale... To bylo na škole kdysi dávno. Neměl jsem žádný sebeodžívající potíže. Neměl jsem nikdy žádný potíže s holkama. Jo. Já nevím, je to takovej, takovej level. Já nezávidím Danovi, v jaké je teďka pozici. To jako tomu nepřeju. Ale víceméně to vypadá tak, že on se do té pozice dostal sám. Že tam není nic, co by si jakože. Který z no, nezasloužil. No. Ale to, jestli si to zasloužil, zaslouží a co z toho vyplyne a nevyplyne, to samozřejmě určí soudce. Nikdo tady nejsme od žádných soudů, ale názor vy svůj samozřejmě můžete mít. Já mám taky svůj názor, ale vzhledem k tomu, že já zrovna jsem streamer v pozici eh, tvůrce, nahrávám tohleto video na YouTube, tak prostě ty svý názory si nechám. Jo, to je stejný jako prostě dán v tom svém vyjádření v tom svým prohlášení na streamu, který má spousta lidí staženo a uloženo, řekl, že nikdy holku nenutil jít k němu, nikdy holce neublížil a tak dále, ale zároveň s tím neřekl, že by nikdy nebyl styk bez schválení. Jo, bez, bez souhlasu. Takže jako to Danovo vyjádření nebylo úplně dobrý, který udělal na svém streamu, víceméně si tím jako dost podkopal o hodně cest a hodně možností, ale jako nevím, no, toto je asi to nejtěžší téma, o jakým se můžeš bavit, toto je to nejhorší téma, o jakým se můžeš bavit. Jednoznačně odsuzuju jakýkoliv skutky proti ženám a proti a odsuzují jednání, který jde proti jejich vůli. Jo. Nic by si fakt neměl vymáhat silou. A když si to nevymůžeš nějak, tak si to ještě zkoušet vybrečet a vyprosit. A já nevím, prostě jednou je ne, ne. Dal to neřeš. Neskoušej to lámat. Aby na po desátý z ne bylo ano, ale co z toho potom? Že ty si uděláš dobře, jsi takovej sobec, že ty si uděláš dobře a je ti jedno, co ten tvůj protějšek. To je takový jako Chápeš? Tak jak se k tomu musíš potom vyjádřit? Co na to chceš říct? Jsou dvě dvě věci, které já nesnáším. Jedna z nich je ublížování komukoliv. A druhá věc je lhání. Nesnáším lháře. Jo. Tady to tak vypadá, jako vypadá to tak. Neříkám, že to tak je, ale vypadá to tak, že nám někdo naserviroval v oboje. A ve velkým. Názor si udělejte vy sami. Ještě tak mě ho dejte vědět. Ale já si to zatím nechám, já si počkám na ten soudní verdikt. A pak se určitě někomu uleví. Jděte se krásně, čau, čau.